Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ester Ledecká. Ester Ledecká je naše zimní hvězda, ale ne naše světová, a byla u nás v roce 2014 naposledy a od té doby šel její výkon rapidně nahoru, jako u všech sportovců, který sem přišli. Takže tady je ten klíč, to je jasný. Je to jeden z klíčů, není jediný. Malinko záleží i na vás, ale je to jako dost podstatný. Jen a všechno nejlepší, paní Šušíková. Paní Šušíková, no, ale já jsem tady chtěl projít jenom takovou malou rekapitulaci, co vy jste všechno vyhrála, jenom jsem chtěl vzít tenhle rok. Ale možná to bude lepší, co řeknete vy, já to tady mám sice napsaný, ale to ne, tak to zní blbě, ne? Jo, tak to řekněte, tak pojďme to jenom tak projít. No, letošní. Konec loňského roku byl taky ohromný, že jo? A od začátku to máme jako ne, konec loňského. Konec loňského, tak se vyhrála světový pohár. Světový pohár. No, krása. Letos znova. Letos a zase, a to nejsme ani vyhrála v dubnu nebo v květnu. A byla jsem stříbrná na mistrovství. To zní hrozně blbě, když to říkám já. To byste měli říkat. Já nevím, to zní, jak kdybych se vychloubala. Já bych to říkal furt, kdybych to takhle. Tak to zkus říct, Ondro. Já byl, vyhrál jsem světový pohár, zní to dobře, musím říct. Vidíte, Ondřej řekne, že vyhrál světový pohár a divadlo leží smíchy. Takhle to je, ale počkejte, tak my si vás tady ukážeme trošku, aby ty, co by náhodou nevěděli, aby viděli. Tak. Tady máme Ester. Tohle to dělám já taky, ale pak nikam nejedu. No, tak to je taková malá ukázka jenom. Poznáte, odkud to je? Ano. Jo? Ano. Prosím vás, tam jsem čet někde, že je ohromně důležitý a že vy to děláte v tom cíli, dát ruku dopředu. No jo, tak to protože jde o to, kdo no, jako je to je tak natěsno většinou, že ono se to vyplatí. Já jsem se to tak nějak jako naučila a už to mám. To já bych jel už od zhora. To zase ne. A možná bych si dal dlouhý rukavice. A řval bych, kurva, kde je ten cíl? No, podívejte, jak to vypadá. World Champion, to je no něco úžasného. A já na to koukám jak z jara. Prostě tam není absolutně nic vidět, že bych nějak jako měl nějaký nadšení. To prostě no, jako jste koukám. Počkejte, a tohle to znáte? No, to znám, no. To je ale dobrý, tohle. Ondřej, no, to se dějte. To líbí teda. No, tohle je výborný. Tak, to je jenom předehra. No, teď přijde pecka, hele. Teď přijde pecka, tak. Ester si změní boty trošku. Já na to koukal úplně u vytržení. A teď, hele. Já nevím, že už se smějete, jak si to zkuste. To vůbec není jednoduchý. No ne, to není jednoduchý. Ale to má určitě nějaký záměr, koncept, že jo? To mělo jako záměr a koncept a pak jsem si urvala meniskus a nebylo z toho nic. Ne, ale že to je určitě kvůli nějakým svalům nebo co, že si vezmete ty vysoký potom. To už je člověk z kopce, ne? To na cestě, že má pocit. No, no. Ne, ale že to je kvůli tomu určitě, ne? Jo, je to kvůli tomu. To je všechno vymyšlený v těchto sportech. Jo, jo, my to máme do detailu. Že jo? No. A ty bundy a všechno, aby to nebrzdilo a no, brejle, jak mít na hlavě a tak dále. Ale na druhou stranu, já jsem koukal, vy prý jste strašně jako precizní v tréninku a to ten trenér říká, že trénujete jak šílená.
že dokonce musí někdy uklidit ty branky, že by se tam zase vlezla. No, mě to baví. A teďko, jako to je tenhle rok, jako, že už se fakt uvědomil, že dokud to nesundá, takže já prostě budu jezdit nahoru a dolů. Takže už prostě vyjedu a řeknu, můžu dát ještě dvě, a on ne, poslední, a já vyjedu nahoru a ty brány tam prostě už nejsou. No tak jezdím volně, no, než si vypnou vleky. Tohle to je nehoda. No, to je jenom, to je z mistrovství světa a to byla moje první jízda na letošní mistrovství světa. Já jsem v cíli prostě dojížděla a sekla se mi hrana a takhle jsem se tam rozplácala před všema. No takže jste se rozplácala, to nevadí, hlavně, že se vám nic nestalo, že jo? No bylo to nepříjemné, já jsem to vůbec nečekala, prostě najednou jsem ležela na zemi a už to už jako v podstatě jsem se skoro nehejbala, já jsem měla úplně pomalu. Ester, víte, že já jsem nikdy v životě neupadl, že bych to čekal dopředu? Že bych šel a říkal bych si, teď asi upadnu. Vždycky to bylo takhle, jako sekne se mi hrana a ležím, ale... No, to k tomu patří. Já, pan otec, že jo? On taky musí jít všude s váma, ne? Co? To je teda výraz. To vypadá, že máte nějaký blbej mezičas, nebo co? Ne, tak tatínek je všude, ne? No všude, tam, kde se mu chce jet, no. No tak, ale vypadá to, že všude, tak on je i tady, ne? Ahoj, tatí! No a prosím vás, vy máte teda nějakou speciální životosprávu, jako myslím stravování třeba? Jen tu čokoládu, to jsme tady jako minule probrali. To jsme probrali, já tady myslím, jsem... mám. No mám a to tady. Mám radost, že jste si vzpomněl. Dejte si, že se vezmete celý, jo? No tak dobře. A Ondřej, vy byste taky chtěl? Já si ale schovám na závod, já si to nebudu takhle jíst. No tak Ondřej, na té tady máte. Já si vezmu největší, nevadí vám to. A... Vadí. Cože? Že mi to vadí. Vám to vadí. Ale... Děkuju. Vy si nedáte? Ne, já si to šetřím na ty závody, já bych potom neměla... Ale motivaci. Já vám dám na cestu, ještě dejte si. Ne, to ne, to je... Já jako si s váma chci ťuknout. No dobře. Já už jsem se napil. Já vidím, no. No. Je, já vám dal tu s ořechama. A to vám vadí? Tak ochutnáme každý svoji, jakou máme, jo? Nebo chutnejte moji a já ochutnám vaši. Takhle. Na zdraví, na zdraví a na ty vaše výsledky. Já si takhle odlomím, no a můžete mi dát tadyhle. Jaká je? Dobrá? Fajn. A to vám zůstalo, ta čokoláda, pořád? A jo. Jo? Vy si děláváte? Ondřej, šetřete si to, jo, máte to? Já jsem dostal nějakou menší. No, to je pro hosta menší. Taková. Taková seriózní velikost. Taková. A vy si dáte třeba čokoládu před závodem? Jo, i po závodě. Po závodě? No, furt. To já mám taky, akorát nezávodím. A? Když se to tady s vámi tak líbí. A vy tak, když máte ráda čokoládu, tak ji klidně dáváte druhým. Když mám něco rád, tak někdo, tak já zde nemám problém. Ne, to je pro mě je to jako výraz úplně nejhlubšího citu, když někomu dám čokoládu. To prostě jako nic no proto... víc ode mě už nemůžou čekat. Žádný větší projev prostě lásky. No, proč, tatku? Já to mám taky tak, s jídlem. Já když dám někomu jídlo, tak je to víc, než bych mu dal cokoliv jiného. Pak se domluvíme. Jo. Uděláme jako i čokomejda. Mně se tam hrozně líbí zatím. Já vždycky, když sem přijdu, tak mi někdo dá čokoládu, to je výborný. No tak... Sem budu chodit častějiš. Musíte mě zvát častějiš. Víme, co máte ráda, no. Jestli na to přistoupíte a... Firma. To tak fialová přejmenujeme... firma s tou krávou fialovou. No, bude se to na fialová kráva ten pořád. A... Je
si dáme limču, to je krauzináda. Ondřej, máte žízeň? Ne, ale nemám čokoládu. Ne. Ale máte tam vodu. Kdybyste chtěl. Vy jste mu dala čokoládu, strávěček. Jo? Vy jste mu dala celou tu tabulku? Ne, jenom strávěček, to zase jako... No, to bych se teda zbláznil. Tady byl za blbce ještě na závěr. Přitáhnu čokolády a on nedostane sokol. Se s tím táhnu až sem. Musel jsem na to myslet, napsat si nákup. A on to tady pak žere a tlemí se ještě. Tohle máte ráda? Taky. Taky? No jasně, jsem s tím. Dáme, jo. No. Kolik teda tak si můžete dát maximálně čokolády? To není omezený. To není omezený? Tak. Čili my můžeme žrát až do rána čokolády? Klidně. Vole. Děkuji. Co je? Chcete mama mlomit? Ne, já už jsem dostal tuhle, já už jsem si udělal pomníček tady. No, jakože já tady mám ještě, pak mám ještě tuhle. Jenom abys věděla, než jsi přišla, tak se to tady nedělo. No. To bylo usměrenýho krámu, ten rozhovor. Takže máš rado, že jsem tady. Jakože byste, Ondřej, přišel, abych vám dal čokoládu. Ne, tak... To snad žertujete, ne? Ne. A kytičku ještě, ne? To by bylo hezké. Jo, takový jako seriózní. Teď máte přestávku? No, teď mám pauzu. Jo, děkuju. Tak vždycky si odlomte jeden a druhý. No. Jo. To nám to bude tak hezky ubejvat. A teď máte jako přestávku? No, nemůžeme s plnou pusou. To mluvte s plnou pusou, my tam dáme ty titulky. Mám. Jo, dojdi. Lámejte. Ještě tak týden. Cože? Ještě tak týden. Ještě týden. Lámejte. To je dobrý, já už jsem, jako mám pomalu už dost. Jo. No. Tuhle show by měli prodat třeba do Somálska, si myslím. Jako, že... Vy se to těm říkal... dětem hrozně líbilo, jak děláme rozhovory a... Mohl byste toho... počkat, my si tady něco Pardon, říkáme. Pardon, promiňte. Pojďte si ty vaše vtipný glosy po pořadu. Na bumbana. Jo, fajn, děkuji, je mi tady dobře. Tak na sport.